Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou, tentokrát od tohoto řečnického pultu, nikoliv od toho pultu, kde sedí předsedající schůze. Dovolte mi tento krátký přesun. Dovolte mi, abych poděkoval všem, kteří mi projevili svou důvěru a věřte, že udělám vše pro to, abych tuto důvěru nesklamal. Já jsem osobně přesvědčen, že to, že politici mluví a lidé je neposlouchají, je výsledkem inflace slov, výsledkem toho, co všichni týdci znají z rychlých šípů, kde je napsáno nevolej o pomoc, když není třeba, protože když budeš potřebovat, tak už tě nikdo nebude poslouchat. Slovo jako transparentnost, v poslední době další a další podobná slova už nikdo nebere. A stejně tak já nejsem příznivcem dlouhosáhlých bezobsažných projevů. Myslím si, že tento bude jeden z nejdelších, který kdy pronesu. To je možná hlavní úkol, který nás čeká, a to je vrátit věcnost do té správy věcí veřejných. A já jsem přesvědčen, že tým lidí, který bude v následujících chvílích, pevně doufám, zvolen, takže se tohoto úkolu zhostí na výbornou. Co se týká samotného hlavního města Prahy, kdybych to měl zobecnit do těch nejobecnějších cílů, tak v Praze se zkrátka za hodně peněz hraje málo muziky. Nikdo se nezabývá tím, jak kvalitně se zde žije, a přitom štěstí a spokojenost obyvatel je založena na každodenních maličkostech, které řeší jak při průchodu naším městem, jak při dopravě do práce, jak při samotném bydlení, jak při trávení volného času. To je to, co lidé zajímá, a to je to, co by měla veřejná správa, tedy i správa hlavního města Prahy, si vytknout jako hlavní cíl. Praha se také jako jeden z regionů České republiky, možná ne úplně vlastní vinou, ale docela přirozeně vyvyšuje nad ostatní regiony v České republice. Je to vnímáno jak směrem ven, tak je to vnímáno i směrem dovnitř. Přitom pro celou Českou republiku je právě nutná kooperace a zdravý vztah jádra semiperiferie a periferie, a věřím, že už i včerejší kroky, které byly zahájeny v rezidenci primátora, nás povedou tímto směrem k vzájemné kooperaci a spolupráci, tak, aby jak Praha, tak další regiony České republiky těžily z této kooperace. A poslední část mého projevu zde se bude týkat něčeho, co mě velmi tíží. Jsem neustále dotazován novináři, ale i kolegy otázkou, která si myslím, že je úplně mimo, a to je, čím by v politice kdo chtěl být, jakou funkci by chtěl kdo vykonávat. Vzpomínám si na odpovědi typu chci řídit větší parník a podobné. Když kdokoliv pracuje v práci, ať už je to učitel, ať je to právník, ať je to manažer nějaké firmy, ať je to vlastní soukromé firmy, tak ho zajímá, zda ta firma profituje, zajímá ho, jestli v práci má dobrý kolektiv, zajímá ho, jestli když odchází z práce, je spokojen z toho, co ten den udělal. A ano, pokud tu práci dělá dobře, za 2 roky bude povýšen a bude vykonávat seniorního manažera. A to z toho důvodu, protože tu práci zkrátka umí, a protože ve chvíli, kdy se mělo vybrat z dalších nějakých jeho kolegů, tak zkrátka si jeho nadřízený vybral jej. V politice a dotazy novinářů o tom svědčí, se všechno točí o něčem jiném. Stejně tak primátorské insignie jsou podle mého názoru jasným důkazem toho, že je něco špatně. Primátorský řetěz, a už jsem to jednou říkal, mi velmi připomíná řetěz z trilogie filmové populární Pána prstenů. Podobně tíží svého majitele a nejde si dát. Myslím si, že mu bude dobře, aspoň po následující období Muzeu hlavního města Prahy tam ho předáme. Rád bych se na závěr vyjádřil ještě k panu doktoru Blažkovi, a to se týká toho problému s obviněním. Problém to je. Jedná se o obvinění celé minulé rady, až na jednoho člena, který nehlasoval, a nechtěli jsme a nechceme dopustit stále, aby bylo paralizováno rozhodování v hlavním městě Praze. Jsme navíc přesvědčeni, že obvinění nemá reálný základ. Nicméně považuji za samozřejmé, že pokud státní zástupce podá obžalobu, tak ten den rezignuji. Děkuji.